Ostrávo, tohle nechám radši Jarkovi, ale právě tady se konalo finále McDonald's Cupu 2026. Atmosféra byla skvělá a sluníčko pálilo přímo do očí. Naštěstí jsme měli sluneční brýle, bohužel jsme je měli jenom na hlavě. Viděli jsme skvělé výkony, jak kluků, tak holek, třeba na tuhle malou princeznu byla jasná penalta, ale kde je VAR, když ho člověk zrovna potřebuje? Nedaleko byla fotbalová fanzóna, kde si mohl vyzkoušet různé atrakce a tyhle housle dávám kámo na Instagram, tak jak jsem ti slíbil. A tady už moji oblíbenci z krajského finále, základní škola Veltruby, nakonec skončili na druhém místě v malotřídkách. Viděli jsme spoustu penaltových rozstřelů a tenhle klučina se nejspíš inspiroval finále Ligy mistrů, úplný Gabriel. Po obědě jsem si odběhl nahrát zajíce a pak zpátky na plac, abych viděl vítězný gol v finále. To vyhráli kluci ze základní školy Hradci. Nekřičte mi tady, prosím, gratuluju, ale prosím. Tohle už jsou poháry, ty byly pro všechny účastníky finále a na vítěze čekaly ještě mediální povinnosti. Já jsem se pakoval na nádraží a jel domů vlakem. Ve vlaku si asi zdřímnu, trošku mě ten den zmohl. Stejně jako tohohle malého fanouška. Tak se uvidíme zase za rok.